všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, lásky, spokojenosti, ať tě páničková nezloví. A to je náš dárek. Je tam něco dobrýho? Je tam něco dobrýho? Je tam něco? Je tam, co to tam je? Co to tam je? Takový to průdky. No kostič, počkej. Kostičky, kouk. Nekrát. Hele. No to je teda. Koukni, hele. No kouk. Tady ještě tak buci, na, sedni, lehni. A pacičky, taky šikovní.